Když řekneme Josef Lada, tak každý si představí krásné obrázky, zimu, psíčka, sněhuláka, koulování. A já vedle sebe mám Josefa Ladu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně vnuk. Ano, vnuk. Vnuk Josefa Lady, máte stejné jméno. Jak se vám s tím žilo, se stejným jménem? Tak já si nestěžuju, tak samozřejmě jméno mi dali rodiče ze svého nejlepšího přesvědčení. A akorát jsem měl smůlu v tom, že jsem byl vždycky zarazován do výtvarných kroužků, aniž jsem uměl vůbec malovat. Vy neumíte malovat? Ne, vůbec ne. Vůbec ne? Ne. To jste nezdědil? Ani ne. Jeden gen? Ne, ani jeden malý ne. Takže jsem byl i na gymnáziu, jsem byl ve výtvarném kroužku, kdy jsem strašně toužil třeba po pěveckém kroužku nebo psaní na stroji, že by se člověk něco naučil, ale jsem umístěn do výtvarného kroužku. Naštěstí v dalším ročníku se mi podařilo prchnout do chemických praktik, takže to bylo daleko veselější a potom už na vysoké škole naštěstí výtvarný kroužek žádný nebyl. Vy vlastně teď spravujete dědictví po Josefu Ladovi, ano? Po svém dědičkovi? Ano, ano. Mm-hmm. Starám se o dílo a vše, co s tím souvisí. Je to hodně práce? Je to dost práce. Jako... A z čeho pozůstává takováto práce? Co vlastně? To jsou požadavky na to, aby se mohly jeho kresby použít na něco? Ano, anebo... užití je to kromě například výstav, organizování a podobně, tak je to hlavně každý den práce, to s užitím děl. Osobně svého dědečka jste už neznal, ale jak na něho vzpomínáte v rodině? Tak já jsem, vzhledem k tomu, že moje maminka byla Alena Ladová, jeho dcera, a otec Jan Vrána, který jako editor díla vlastně se spravoval dílo Josefa Lady vlastně přes 40 let, takže jsem v tomto prostředí strávil vlastně celé dětství a byl jsem s tím samozřejmě v kladném slova smyslu ovlivněn. A vaše maminka, pokud vím, tak ta šla ve šlepějí svého otce a trošku ten styl přebrala. Teprve vlastně po smrti Josefa Lady se ty kresby začaly kresbám Josefa Lady více mě trochu podobat. Buď to maminka vlastně se vyvinula, její kresba a kresební styl se vyvinul tím způsobem, nebo sám Josef Lada, když vlastně oni měli pracovní stoly vedle sebe a kresli vedle sebe, tak sám Josef Lada jí poradil, aby vlastně po jeho smrti se snažila tu kresbu, tu línii jako nějak jako zachovat v rámci svých možností. No a pak je tady třetí možnost, že právě po smrti Josefa Lady, že jo, vyschly jeho ilustrace, co se týče pro nakladatele, takže je třeba možný, že požádali mámu, aby v tomto stylu, co se týče třeba ilustrování dětských knížek nebo divadelních výprav, aby v tomto stylu víceméně pokračovala. A vy jste se jí to nezeptal? No tak já už musím říct ze své zkušenosti, že většinu věcí, které se chcete zeptat rodičů, tak vás napadne, až když jsou po smrti. Kolik jste měl let, když maminka zemřela? Bylo mi 32. Co se jí stalo? Maminka umřela v pouhých 67 letech na recidivu rakoviny. A ona jak vzpomínala na svého tátu, jaký byl? Josef Lada, otec, byl pro ní kamarád, jako o sestru. Přišla v roce 45, takže paní Ladová jako manželka taky byla už po smrti, takže to vlastně dědeček Josef Lada, jak bych řekl, dožil svůj život s mojí mámou Alenou. Vy máte kolik synů, anebo kolik dětí? Já mám ze dvou manželství, mám tři syny. Josefa, Martina a Viktora. A je někdo nadaný z nich na malování? Tak starší syn odmala žije ve Spojených státech, takže netuším, jestli má nějaký výtvarný, jestli se nějak výtvarně realizuje. A co se týče mých současných synů, jak bych řekl, z mého druhého šťastného manželství, tak ty se výtvarně nerealizují. Promiňte, že se vás na to ptám. Vždycky mě to zajímalo, že vlastně jestli, když máte v rodině takovéhoto slavného člověka, výtvarníka, jestli vlastně to lze nějak komerčně zužitkovat tak, že z toho ta další rodina ještě něco má? No tak vzhledem k tomu, že autorský práva trvají 70 let po smrti
A je-li dotyčný předek jako oblíben a národem, jak bych řekl, brán stále jako klasický umělec, bych řekl, tak samozřejmě se dá do jisté míry z těch autorských práv, autorských poplatků samozřejmě vyžít. Co byste si ještě přál, aby se tak splnilo vám? Josef Lada má letošní rok 130 let od narození a 60 let od úmrtí a v půlce listopadu by měla být zahájena zase po delší době v Praze větší výstava Josefa Lady, tak já bych si hrozně přál, aby byla úspěšná, aby se lidem líbila.